zabývalo až od tam ten okrajík. Červenou bodku, tam bydlí bezdomovci. Tam bydlí ti bezdomovci. Kaž tady! Já mám to. Fak, to pícha. On mi to doma jeho pícha. Pícha. Au, teď to tady rost. Dělat. Je to něco? To mě nic, se bullshit. On mi to vyprinkoval normálně. Já jsem chtěl hnědý kaštán. To trolí. Mě to vytrolilo. Všimli jste si té cedule? 5000 za to, když tam hodím ten mobil. Jsem skoro tam, doma, takže to bude konec tohoto videa a čau.